Poslankyně za Českou republiku paní Jana Bobošíková. Dobrý den. Já také vím, že jste informováni o tom, že v Bruselu jste všechno prohráli a že vaše stížnost je definitivně zamítnuta. Není to pravda, to je lež. Komise se vyjádřila v tom smyslu, že čeká na nové informace a ve chvíli, kdy nové informace o kauze byty OKD dostane, tak začne znovu šetřit. Pro vaši informaci, jenom abyste věděli, jak je Topolákova vláda nestoudná a drzá. Při odpovědích na interpelaci pro Evropskou komisi si dovolila posílat do Bruselu smlouvu, ve které jsou vybílena místa, která hovoří o tom, za jakých podmínek vám byly byty nad hlavou prodány. A když jsou vybílena a vyzmizíkována místa, zda je smlouva v souladu s evropským právem. Toto se nyní na základě vašeho tlaku změní. Ta smlouva bude konečně odtajněna a do Bruselu přijde smlouva, na základě které se bude moci udělat spravedlivé posouzení celé záležitosti. Vám ty byty nad hlavou prodala. Dámy a pánové, ale jedno je cíl. Prosím, podporujte všechny z nás, kteří se zasazujeme o to, abyste vy žili jako lidé. Podporujte nás napříč politickým spektrem. Vyberte si ty, o kterých si myslíte, že se nebojí a kteří se budou za vaše práva brát. Já vám sama za sebe slibuji, že samozřejmě dám další interpelaci Evropské komisi a že byty OKD jen tak nepustím ze svého zřetele. Děkuji vám.